večerních pár minut na přípravu na zítřejší den. Nejprve děkujeme dnešnímu dni za všechno, co pro nás udělal. A děkujeme svému tělu i duši, že nám pomáhají. A děkujeme prostředí, že je podporující. Vzpomeňte si, jaký úspěch, výhru nebo hezký pocit jste někde dneska zažili. Spočiňte v tom pocitu s vděkem, pokorou a díky aspoň několik vteřin. Rekapitulujeme dnešní den, co jsme mohli udělat lépe, co jsme ale lépe udělat nemohli, co jsme udělali skvěle. Děkujeme tělu, duši, dnu a energiím za úspěchy, radosti a příjemné okamžiky, i kdyby to byly jenom vteřiny. V úterý 29. je 11, je 2. To znamená, že dvě dvojky svírají 9, 1, 1. Dvě dvojky, žena, země, pomalost, nitro, svírá yangovou sílu muže, slunce nebo světlo. Může to být i tím, že ho obsahuje uvnitř. Je to vlastně symbol ženy, protože žena je navenek yin a uvnitř ve svém nitru má skrytý yang. K tomu je majský akbal 11, to znamená akbal je nitro, nebo končící noc a začínající úsvit, také moudrost. 11. tón odplavuje nahromaděný odpad. Když spojíme symboliku, numerologie a majského biorytmu, tak zítra opravdu vymetáme kotel, aby nám to pěkně teklo, pěkně proudilo, zářilo a sálalo z našeho nitra, jak nejlépe to jde. Děkuji ti, úterý, za všechno, co pro mě děláš. Děkuji ti za tvoji náklonnost a přízeň. Děkuji mému úternímu já, že je moje podporující prostředí. Děkuji mému tělu, že spolupracuje. Vede mě ke zdraví, lásce, úspěchu, radosti a hravosti. Můžete se trošku natřásat, poplácávat nebo poklepávat, abyste rozvibrovali své tělo a uvedli energii do pohybu. Děkujeme dnešnímu i zítřejšímu dni za milá a radostná překvapení a za znamení, že jsme na správné cestě.